Marko a Dalia Čekačino, taneční klub Dancovia, Patrik Dílej, Katarína Berčíková, klub taneční sportu Akvila Martin, opět Slovensko. A jediní Češi. A jak tu pozdí, že Ester dostala taneční klub Olympouc. Takže dámy a pánové, máme tady pět tanečních párů a z toho čtyři hosté a slovenští. Prosím. Thank you.
kterou se jde Tampa Rajka Festival Live 2017 na brněnské výstavišti. Sledujete poslední standardní finále a pak už to bude jenom vyhlášení výsledků a latinské tři soutěže D, C, B. Takže máme samozřejmě Smrka. Se těšit ještě předtím, ale tady naše finalisty požádáme o dva závěrečné tance. Tím jedním bude Slow Fox, no a tím druhým samozřejmě Quickstep, mezi tím ale určitě on. Prosím. Je tu chvíli, to vypadalo, že jste tady na startovní čáře úplně všichni.